Ahoj. Takže začali jsme nahazovat uvnitř pořádně. Hlavně první vrstvu a zaházet tady ty hluboké díry s těma pneumatikama. Tohle tu půlku máme už celou doházenou, tam to bylo zhotové z minulého roku. I teďka ještě roh. Tak. To musí nechat uschnout pár dní a můžeme házet další vrstvu na to. Rozděláváme pouze bláto se slámou, ale máme takový speciální bláto. Tam ho teda hodně řidký. Se můžeme podívat. Tady je to vlastně vidět, tady je v podstatě to vyhrabaný to bláto. Je to takový materiál s hrubým pískem, troškou jílu a je to strašně tvrdý i v zemi. Takhle se to drolí. Ale po stvrdnutí je to hodně tvrdý. Hlavně to moc nepraská. Takže neřešíme žádný míchání písku. Nic. Tady máme dveře. Teda aspoň rám. Práh jsme zatím zakryli, aby jsme si ho zbytečně neponičili, který budeme stavět. Tak. Tady je vidět, že ty stojky jsou na trn přidělaný skrz to. Tady je jenom přešroubovaný roh. Tohle bylo vlastně tady, tím jsme teďka začínali letos s tím házením. Někdy před týdnem. Už je to úplně suchý. Tady v rohu už to dosychá. Tohle mě ještě čeká, tady ten kousek. Vlastně cílem teďka je to doházet tak, aby ty pneumatiky byly rovně zarovnaný. A pak budeme řešit nějaký vomítky, které na to budeme dávat. Tady ještě máme takový čtvereček, tady budeme dělat teďka základy na raketový kamna. Vlastně tady ve skleníku budoucím bude ten barel, topeniště. Tohle je vlastně v kuchyni. Rozhodli jsme se, že úplně vynecháme jídelní stůl a to. A vlastně uděláme zvýšenou, já nevím, 50 cm vysokou placku. Kam dáme jenom polštářky a nízký stoleček a budeme stolovat trošku v japonském stylu. Tak trochu čajovna, všechno dohromady. A vlastně celý to bude od spoda, bude tam procházet kouř. Bude tam nějaká podezdívka, procházet kouř, aby když zatopíme v kamnech, tak se to celý nahřeje. A bude to sloužit i třeba jako postel pro hosty. Takže mám takový nápad teďka. Jinak tady ještě bude pokračovat hustý nahřívací lavice v koupelně. No. Tady dveře ještě nejsou, bude připravujem. A je asi všechno. Tady máme slám. Není sláma jako sláma, když se do toho má šlapat bosejma nohama. Existuje sláma, která je extrémně pichlavá, tak ji máme. Takže je potřeba opravdu pořídit nějakou slámu, která je příjemná na to šlapání na nohy. A nevím, co bych ještě řekl, takže to je zatím všechno. Tak ahoj a zase někdy příště.